vypadá to, že jo? Hele! Jak se bude jmenovat? Počkávám si, Serko, divíš? Ne. Já už vím. Vím, jak se bude jmenovat. To bude rodinka. Tak. Už se nemají rádi. Počkej, co ty tady děláš? Ty už ho nechceš? Aha. Ty můžu jednou za 24 hodin. A co s tím mám dělat? Tak se běž pářit. A jak je na tom ten? Mám 20 tisíc. 15 tisíc. Kdybych vybral nějakou denní odměnu. A je, zombíc nechci. Ty jo, jen radši uteče, ne? Umlátíš ho? Jo, seš fr... Nový achievement, první přežití, že jo? Nechci. Když ta holka si hraje tady. Okay. Já už má 15. Můžu jí zaútočit. Co s tím žrádlem? For free. Tady to nějaký music, ale já nevím, jestli je to, co mám. A já zkusím upnout do okna. Já pak to. To zvětšit. To ne, ne, to. Nevím, jestli se to hejbe nebo ne. Ne. Awesome. Dobře. Jo. Tím okno. A teďka to snímá, že jo. To je... Co to dá? Dále. Nový nabrání. A ještě se dám do toho. Dás. Snad nebude vadit.
Jebou se. GG se co? Ok, já s tím chci pohnout. A jinak už mám Warface nainstalovaný, updatenutý. Já vás někam pošlu. Nemůžu něco prodat. Ježíš, dobře, tak já se podívám, no. To radši off. Sorry za to, ale to nepatří sem. Ježíš, jak dlouho, ještě 10 sekund. Lidi vždycky na to musí naletět. Tak dobrý, už to můžu zavřít. Nic mi to nedalo. Šulíni. Mi to nic nedalo. Takže videa jsou zbytečný, jo. Aha. A vlastně, musíte se pětkrát podívat, ať se trhnou. Všecko tak drahý. Tiskárna. Produkční. Chemická laborka. Jo, to bude asi tam dole potom. Můžu já to urychlím. Nebudu mít C-čka, ale tak. Arzenál. Ta reta. Kolik to bude stát? Příště. To není pravda. A to potřebujete chemičku, jo? No já jdu na výpravu. Teda ještě ne, co to tady je. Nemám. Tam skočí něco. OK, tak znova. Víme, co to udělá s hudbou. Water. Pretzel. Načítej. Tak už je to pryč, super. Jestli se to vůbec načte do kilu. Takže to je mapa. A bude otravovat, co bude. Já jdu napadnout ten. Je sranda. Nenačítám sebe. Kompletně dostanu. Wow, to je dobrý. Like the boss, tam jsou dva čokolové, tak to nevím jako. Si moc nechce. Já načtí to. Bych věděl, kam jsem zahrabal tu hudbu. Na jaké disk? 2400 získám peněz, jo. Pošlem scouty.
Pošle na skauty. Kdo se z vás zahlásí do klubu a je zvedne ruku? Z druhé strany všichni zvedají ruku i s motorovkou. A dělají na cheaty. Asi jsem to neměl dělat. Asi ne. Jde útočit za 5000 jídlo. Ty, ten je vybavený. To ne. To pryč. Já mu dám dárek, třeba mi něco pošle. Aha. Tady kdybych ti dal jídlo. Tady není. Není. Jako co ti uteču. Aha. Ten má 32 000, ten. Wow. Tak jo, se podívám, jak to vypadá později. Nemá spodek ještě, tady u trezoru taky nemá nikoho, jedna holka. Komunikační centrum nic moc. A asi mu to sype. No pryč odsaď, já to nemám. Tam to ukazovalo nějakou blbost. Tak buď zebnou, nebo přežiju. Tak, to jsem čekal, že budu silnější. Nebyli. Co jsi naštvaná? Tebe bych měl dát asi někam jinam, holka. Utek od toho. To ještě dám sem. Minus 8. O 25 plus 25, že ráno. No počkat. Posiluj. Jdeš trénovat. Co je? Ta plavebka? Tak je dobře. Ty mě zapnou. Někdo mě šmíruje. Pat. Tam. Tři. Tak. To neříkejte mi. Počkat. To bordel. Tady bude asi. Nějaký čudy. To je. To je za Vogra. A tady někde musí být ještě webka. A já ji nevidím. Nezdržuji. Tak. Straně. Pryč. A
tady taky. Stále to svítí. Kde je? Je někde? Podraz. Ach. Nazad. Dalšího. Nechápu to. Neměla by svítit. Tak, jak se máte? Máš právo být naštvaná, holka. Máš právo. Jak dlouho vyrosteš? Ne brimlá, to má být mrmlá. Já brmlá. A tady nejde dlouhý A. Dobra. A. Klávesnice už mě proudí. Je pořád, že kecá, že jo? Jo, storage is full. Já nevím, jestli se mi tady něco vytváří. Tady jsou nám strahy. UFOS, mini, helikoptéra, výpary z benzínu, kdo má rád. Tak. A trošku zoomnem, ať je to víc vidět. Ale já bych potřeboval upgradeovat, mám 8000, co to bylo vůbec? To tady dole? Kde to bylo? Kež by se hodil. 21. Chtěla spát? Já nemám postele. Jejk? Asi zalezeš do skříně a bude. Tak co tady dalšího máme? Nic moc. Jídlo fakt mám hodně, já nevím. Můžu zkusit vyrazit ještě na to. Otevřem vedno. Vážně? To je GPSka. Já mám dost jídla, já nechci jídlo. Jasně. Rozbitý, jo. To nevadí, to bude fungovat i tak. O. Nechci. Počkat. Vlastně chci. Tohle taky chci. Nevím, proč mě varuje. Možná, že jsem to prodal. Tam ještě. A lidi. Zalez. Tak jak jsou na tom. A už jsou happy. Máme první děcko. To tam trénuješ. Nevíš, že ji vůbec někdo podvádí. Já musím najít tu hudbu, teda. A se mi to spustí. Tak co je, precle?
Dobrý, víme. Takže ní uvidíme, jaký bordel to udělá teďka. A dvojku stačí. Zase YouTube bude mrmlat. Všecko je zobrazené v chatu. Když bude dobrý záznam, tak to půjde na YouTube. Jo, 270. Já jsem chtěl něco postavit. Ale co? U chemičku. Rozhodně. Co dalšího? Kuchyň, no tu nemám. Aliance. Jej. Za hodinu, jo. Já do ty chemičky. Bude sice smrdět nejspíše. A to můžu postavit jenom tady. A počkat. Ale počítat umím. Tohle šupáku bych měl dát taky nějakou zbraň. Ty můžeš vzít. Nemáš sílu, jo? 14? Cože? Ajaj. Kde je tam ten vůbec? Ale holka, můžeš taky posilovat? Ne. Se s nám usadil tady, jo? Půjdeš do tělocvičný, ofu. Čestka síla. A nemáš nic. Jsi dobrý tak jako kuchař. Padej nahoru. Jsou asi. Nějaký brrrr. Se streamem to asi nedělá nic, no. Nevím, jak to bude s kvalitou. Yeah. Počkej, kde je? Kde on nečte? Kde já nemakáš?
Jo, posiluje, už posiluje, už posiluje. Je ta holka. Nemáme dceru. Nějaký roček. A asi půjdu pak Asterixe. To snad není pravda. Varování. A co jako? Povyžeň. Umlaď ho. Nemám zbraň. Nějak bugnul jim zvuk. Chci spát, já nemám postele, ty. Tam dá tu chemičku, já dám tu chemičku asi sem. To se mi nelíbilo. Tohle je dobré. To bych to mohl frknout. To je horší nebo lepší? Horší. To je super hra. Mně se líbí. Nazdar, máte si. Je těžší, no. Nemáš hnedka něco. Je ti krásný ráno, nemáš hnedka všechno. Díky.
Ty už mě tak dlouho sleduješ. Tak to děkuju. Já jsem na ní přišel nedávno, teďka jako mám problémy, nevím jaká je kvalita, doufám, že se je to dobrý. Tak jsem musel sem přejít na nižší kvalitu a takový. Je to složitý, jo. Jo, jinak krásný ráno. Nemám nic, no. Prachy netečou. Jeden rok, 10 měsíců a 24 dní, 13 hodin. Ty jo. A to nezlobí. Tak teďka musím tahat streamy na 200-300 kilobyte. A to je to složitější. Někdy to hodně zlobí, někdy to nezlobí vůbec. Tady mám dcerku. Sorry. A chvíli musím odskočit, uvidíme, co tady se jim bude dít.
Tak jo, jsem tady. Mí z nich někdo doktora? To je divná hudba. Jinak možná znáš taky Asterix a Friends, to taky není špatný. Nechce se mi to načíst. Level 3. Room kapacita. 7000, to nemám. Asi půjdem do fightu zase. Je nějaká sranda. Tak už to pust, tu hudbu. Díky moc krát. Doufám, že se ti tady bude líbit. Jo. Pojď ty šupáku. Co tam nepůjde? No proto. Cože? A jsou z nich bláta. A zas čokl. Ten zombie mě připadá jako když vystřeluje v okurky. Vždycky takový ten zvláštní pohyb. A jo, proč ne? Já jsem našel novou hru, je to s hrdinama, s Nickelodeonu. Je tam Patrick, jsou tam želvy, ninja, všecko možný. Vybírají se tam kartičky na upgrady, v podstatě.
Je to úplně nějaký trošku jiný systém roleplay, že jo. Takový jsem neviděl, je to taky zajímavý, ale nevím, jestli by to bylo při tyhle rychlosti nebylo moc rozmazaný, no. Jinak to vyzkouším. Oh. Fajn. Tak kolikátku už máš? 11, jo. To už můžeš mít tu lepší zbraň, ne až na 14. Co mu to přidá? Poškození plus 8, šance na další plus 35, tohle je lepší, co má v ruce. Tomu nechám. Kdo je ještě neozbrojený? Jsi ozbrojená. A ser má taky zbraň. Všichni jsou ozbrojení. Ty vole, to je moc. Tam dáme ty prachy. To není dobrý. Celá mě prdí, že se to nedá přesouvat. To je natvrdo. Barak za 3000. No, takhle. Další lidi. Tak ne, no. A tak jo, když to nemám. Je. Experimentální laborka za 60. Good, no. Pejska chci. Produkce, pojď. Nemůžu rozšířit tepech. Ale možná kuchyň, jo. Jo. A on to, ona to kuchyň není, že jo. Jsou hambáče. Ušuji. Jo, 19 seček.
si postavit tady hned vedle. Tak jdem na další výpravu. Ať mám kapitolu za sebou, že? Kolik 10 000 to je v pohodě? Varování. Doufám, že nezemře. Dobře, on. Stáhneme, ať to, ale neotravuj, nelíbí se mi to, není potřeba hodnotit, že jo. Když budu chtít, tak to budu hrát. Tak, tam není potřeba. Je to automaticky vyhýluje celý barák. Tam nemůžu mít 20. Je to vůbec možný nějak? Utratíme C-čka, no ale tak jako co? Je mi prostor. Je, yeah, baby, teďka by to měli jít postavit, ne? Já nemám cash. Dělejte. Dejte mi to. Ty měl dát asi vytrénovat, no. Co tady jako je? Prof control, nic tady není. Hej, papež druhý. Nic proti papeži, jo. Jenom. Touto padělky nekoukej na to. Láska vyprchá za 23 hodin. O. Rolexky. Jo, ty jsou dobrý na co? Čaj to... Ale jo, dám jí to. Větší produkce. A nebo ne, já to dám tomu cápkovi. Dám si hodinky. Jo. Vyrosteš za jak dlouho? Brmlo. Je potřeba dát, aby zbíhali sami, že jo? Když nafiděný, tak běž. Ženská a zvedá čínky. Z ní bude babo chlap, jak to říkala moje babi. Ty zlomíme i hned. Kdo by vzal tohle? To není dobrý nápad. Já to nechal trénovat.
No je dobrá na to. Ale už mám 500, už to můžu koupit. Tak to jdem koupit. Market, kde to je? Food, propojit, jasně. Nemělo se to propojit do kilo. 400. 7000. No, já se až na dalším upgradeu. Ty půjdeš nahoru. A ty půjdeš dolů.